Bohaté město skýtá spoustu příležitostí. Kutná Hora je zajistě všech zlodějů stanoviště, kteří berou, kradou, čistě chtějí se vládnout v každé místě. A pověstný záletník. Je to přece jenom mužský. Ale jaký? Tomu se říká dobré ráno. Se zde může snadno dostat do potíží. Já mu dám chodit za cizí ženou. Tady je korpus delikty. Slavná historická komedie. Pozdravuj ho. Tamhle v tom okně. Tam je přiková. Cech panen Kutnohorských. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.